Dámy a pánové, vážení kamarádi a fanoušci Rivčeku, opět se potkáváme u série ze zimy 2022, u třetího dílu. Díky moc krát, jste nás naladili, jak si to vážíme, že i takhle zůstáváte v zimě při nás. Co se dneska zase bude dít, tak budou Worlds, bude jít Point Winter chvilkově, pořešíme bugy ve hře, podíváme se na nějaké novinky, těch moc nebylo, možná se trošku kratší díl, ale to víte, je to ta zimní sezóna, takže hlavně je světový šampionát. Úplně na začátek, tak poděkujeme patronům. to stoprocentně, díky moc hlavně Tier trojkam Vojtovi, Luci, Naramovi, Filmu, a Mary. Díky moc i tier dvojkám, za podporu, kterou nám dáváte. Strašně moc si to vážíme a díky, že nám zůstáváte věrní, protože díky vám můžeme třeba ten obsah trošičku zkvalitnit a hlavně dát Matýskovi trošku víc i financí za to, co pro nás on hlavně dělá, co se týče grafické stránky, tam a tak dále. Jde teďka maká. Doufám, že se vám líbí ty nový tam Už jste mi pár psali, že to vypadá fakt krásně, já s tím souhlasím. Matýsek dělá skvělou práci, takže tak na chválíme i Matýska. No a než se podíváme na ty témata, tak ještě jedno dneska speciální poděkování, protože nám postoupili do Master Sampy a hned nás kontaktovali, jestli nechceme yeah. dres, který je takhle nádherný. Absolutně moc krát díky, protože je úžasný a hlavně máme Riftček a ještě 22 jako 2022 je, je to fakt famózní, takže díky moc Sampy. Já to slibuju do příští sezóny a je to slib, který dodržím na 100%, ačkoliv sliby <laughs> občas jo nejsou jako hlavní. Tak to je, že já už mám to vymyslený i s IKEA, že bude takový krásný display nasvícený všechno, jiný kamera úhel, protože ty mě mrzí, že ty dresíky občas nejsou vidět, když není ideální světlo. Zrovna ten Sampi tak na světlo vypadá fakt nádherně, takže díky moc krát určitě ty dresy do příští sezóny budou lépe nasvícený a máme tímhle kompletní kolekci našich Masters týmů, což je prostě úplně boží. Takže všem týmům takhle moc krát děkujeme, že jste nám ty dresy poskytli sampy jako těm posledním a ještě i druholigovým některým, který máme. Vlastně máme jeden, máme teďka jako sport, e sports pak ty akademky a tak dále. To, to ještě pořešíme do dalšího pokračování. už můžeme mít báje stáni, že jo, když máme všechny ano, vlastně. Ano. tuhle chvíli <laughs> tak už nikdo není upozaděn. Teď opravdu jako je tady dres pro každý. Já jsem se ho i chtěl oblíklad, ale chtěl jsem vám od dneska spíš ukázat, jak je jako hezkej ze a všechno, takže jo, to je poslední poděkování takhle v rámci úvodu. No a ještě než půjdeme na světový šampiona, tak uh, se vás zeptám, kluci, jak se máte, protože nemáme tady tenhle kecací, všechny podcasty na začátku takový ten kecací segment, jako kde je to takový mm. ulehčený, že jo, tak já se vás musím zeptat, jak se máte, jak to zvládáte, že jo, schedule je tvrdá, tak uh, třeba aspoň si chcete dát svůj mini úvod. Jo, já, já myslím, že co se týče toho vytížení teďka, tak <laughs> jsme si oba prožili docela zajímavý závěr týdne nebo začátek toho dne týdne. A v rámci právě toho vytížení já jsem byl hrozně spokojený včera, protože jsem se vrátil ze školy v 7 večer. Byl jsem extrémně unavený, usil jsem něco mezi 8 a devátou. Probudil jsem se dneska někdy v 6, takže jsem měl nějakých krásných 10 hodin spánku, takže já jsem hrozně spokojený. Je překrásný. já se taky mám uh, dobře v rámci toho vytížení, ale zas tolik nemám, ale trochu jsem zmatený z té volc noční schedule, takže to teď mám takový rozvítaný, takže se do toho ještě, ještě pořád dostávám. Problém je ten, že podle mě, až se do toho pořádně dostanu, tak to odc vlastně skončí a pak se z toho budu muset zase dostat ven, ale jo, jinak fajn. Jo, je, je, aby vlastně jste věděli, na co Fila trošku narážel a dá, mám to do kontextu, tak já jsem včera, potom co jsem skončil na Worlds v půl páté ráno, tak jsem říkal, že já jdu hnedka do školy, ale jsem na sedmou do školy, předtím jsem měl domů, dal jsem si jednu hodinu jako hru solo queue, která mě úplně vyčerpala, protože potahat hodinovou hru na vestu, jako to mě, to mě ničilo, ale povedlo se, vyhrál jsem. Jel jsem okay. na přednášku, přednášky si pamatuju představení přednášejícího a potom potlesk na konci, protože tam jsem kompletně vytuhnul a málem jsem za to nedostal bod za účast, ten jsem si potom zachraňoval. A pak jsem přijížděl na jinou fakultu, tam jsem přespal půl loďky v autě, pak jsem si dospal půl loďky na gauči a pak jsem zvládl cviko, ze kterého mě můžou vyhodit, kdyby ho nezvládl. Takže absolutně jsem to posmurfil, absolutně no jsem mozek donutil počítat a pak jsem prostě lehl do komatu, spal jsem, večer jsem koukal na výměnu manželek a spal jsem znova, takže jako velká bomba. <laughs> teď, teď, tedy už konečně první den, kdy máme normální schedule, teď dneska jdeme komentovat o časti. Jinak natáčíme 18.10. v úterý, takže já se dostaneme na winter, tak na vintru tam si dáme jenom predikce teďka a vy si pak můžete ověřit, jestli jsme měli pravdu nebo ne, protože Winter bude až potom, co tenhle díl vyjde. No, ještě jedna věc takhle ke startu, máme pokračování typovačky, díky moc všem, co jste nám tam zůstali, samozřejmě nám tam zůstali hlavně jenom i ti nejlepší, ale ti, co si chtěli zasoutěžit, jenom o ty jednotlivý RPčka, i vy, co jste nestihli, ten start typovačky, tak i vy můžete pořád soutěžit ty RPčka za to vítězství té jednotlivé části, odkaz na typovačku je dole a budeme teď vlastně hrát ty playoffs a potom už rozdáme poháry, rozdáme ocení za vítěze, nejdřív teda velký obdiv filmu, který to totálně smurfí a vede tu typovačku nějaký 4 body. Za ním je to tam vyrovnaný všechno, takže Fili tento zatím dominuje. Tak uvidíme, jestli ho z toho někdo stále dolů a nebo ne. No a teď pojďme na ten hlavní program. Pojďme na World's Groups, kdy včera tak jsem přemýšlel o tom názvu pro dnešní díla, o tu hlavní tématiku a my jsme měli evropskou fantazii, ale tenhle díl bude něco jako návrat do reality nebo zase ten backcheck, protože pro evropský týmy tak byly skupiny druhý týden úplná noční můra, pro americký týmy to pokračovalo alespoň uhrání něco proti Evropě a pověst západu zachránili Rogue, protože tady máte jak to nakonec v těch skupinách dopadlo. Začneme skupinou A, T1 EDG. A potom Fanatica Cloud9. Tohle je skupina, která nám ty zlom, srdíčka asi zlomila úplně nejvíc. Nebo a tu si, když jsem byl na castu naposledy, tak zlomený, jako ve skupině A. Něco ve Fenetik muselo vybouchnout, protože Fenetik tak ti si nakonec group, řekl bych, uřízli pořádnou ostudu. Jo, je, je, to tak. Tam se to hodně nepovedlo a teoreticky můžeme přemýšlet, že ta skupina šla podle očekávání t první, EDG druzí, když jsme mohli doufat, že by to jeden z celků z Vestu zvládli. Já si myslím, že největší zklamání pořád cloud nine, protože ti většinu té skupiny nevypadaly kompetitivně, to, že vzali jednu hru v nakonec ani nebylo relevantní pro ten celkový výsledek. A od Fnaticu se třeba zase tolik nečekalo, takže tam, když to shrnu celkově a nejenom z tohle týdne, tak je spokojenost, ale stejně to musíme vzít, že jo, z té strany toho, že tam bylo score 2-1, že to mohlo dopadnout líp, ale bohužel snad tak nevypadalo tak dobře a jak si říkal, tady to opravdu z větší části bylo o tom, že týmy jako T1 a týmy jako EDG a možná i další korejsko-čínský týmy se prostě zvedly a nepouštěly ty hry tak, jak bychom očekávali třeba před startem. Hmm, jo, a u Fnatic souhlasím s tím, že to bylo zklamání, protože ten start nám dal hodně naděje, že jo, a proč věřit, že Fnatic by to mohl zvládnout, což by byla velká paráda ve skupině jako s EDG a t ale ta druhá půlka zkrátka nevyšla. Já přímě mám třeba rád Hillesenga, ale to a to pořád i přijímám to úskalí, že on občas jako přežene nějaký ten play, že jo. někde umře, ale to, co hele předváděl v té dohrávce těch skupin, to bylo neomluvitelný, to bylo, to bylo úplně otřesný, jako kam tam, jak tam Hilly nabíhal, jak zbytečně umíral a to je něco, na co padla teda hodně kritiky a já s ní souhlasím, protože tohle určitě okay. nebyl v žádném případě výkon Hile, který by Fnatic zaprvé jako potřebovali, aby mohli postoupit a za druhé pořád asi pamatuje Hilo, že z předchozích mezinárodních turnajů, kde on dokázal klidně obehrávat, že to ty nejlepší supporty, ale pak najednou vypadáš jako úplný troubelín, který se tam tak jako nějak připletl, umírá úplně zbytečně, neustále mi z pozice pální flashu, umírali kvůli tomu pak jeho spoluhráči. Takže to je za mě jako velká škoda, že Hilly yeah. to takhle, takhle zakončil. A jinak byl to takový rozpad, no. je otázka, kdyby třeba hele, měl úplně tu formu, byla tam i ta velká výhoda, že oproti T1, a, kdy Mara měl úplně insane výhodu nad Fakerem, že jo, mm -hmm. na midlane, ale pak úplně nepušnul ten lead, byly tam nějaký ty chybičky, takže a je to škoda, upřímně Fnatic na to rozhodně měli, a, mohli jsme, ale tady tyhle třeba za mě dvě věci tak a, hodně zkomplikovaly, to je na, tu šanci, nebo ten a, postup. Mm, aby se chtěl ještě připojit k tomu, a, protože ty jsi zmiňoval, že já s tím souhlasím fakt, a, zvlášť ta druhá půlka té skupiny se mu hodně nevyvedla, ale kdybych se měl zaměřit i na další hráče, tak já si pamatuju Razorka, který vypadal no. v té hře jmenovitě proti Cloud9 a možná mu teďka křivím za tuhle jednu hru ale za prvé vypadal, že on je ten, který dělá ty rozhodnutí ve hře a jakmile on do něčeho jde, tak do toho jde celý tým a ty rozhodnutí a play byly fakt hrozný za toho Jarvana. On prostě šel in do 3v3 situace, kde podle mě ani kdyby trefil to kombo, že hned na začátku na tom botu, tak by to nevyhráli, on to kombo navíc hmm. netrefí, musí flashovat out, stejně prohrává a potom se tam opakuje 3v3 na botu, když už sejš behind, je to hrůza, špatný play u a fakt jsem... Uh, celkově zrazorka nevím, jestli zklamaný, ale zmatený, protože měl i některé fakt hodně dobré hry, občas to vypadalo dobře, ale taky měl hry, který fakt, dalo by se říct, solo prohrál, jo. až takhle, protože si pamatuju i tu hru, kdy dvakrát to Grief Tool v jungle, to možná bylo ještě v play inek teda ne v jungle, ale v řece to dvakrát prostě prohrál proti jinému junglerovi a víceméně bylo hotovo. Takže spousta hráčů, který Uh, se mi stoprocentně nelíbily, kdybych si z toho měl odnést aspoň něco pozitivního pro nás, jako český fanoušky. Tak za mě Mára většinu z těch věcí, které dělal a nedávali smysl, tak vypadaly, že už byl na tiltu, anebo že se to snažil vzít všechno do svého hmm. kastrolku. Ale pamatuju si ten šurik, ten flip, co vzal do tří nebo čtyř hráčů. Přes uh, půlku, že jo, enemy, hmm. blueside, po, po jako To bylo zle. to po... No, to, jako, jako to, to bylo strašně zvláštní, no. to je bylo to potom divný, od popí, kdy on ještě o tom přemýšlel, že jo, koukal se, jestli no to vezme no. nebo ne a no pak sam, to vzal. <laughs> uh, já bych vlastně Márovi vyčetl jenom jednu věc a to je ta, že Mára obecně nebyl za mě dostatečně týmovým hráčem a nepracoval s výhodou, kterou často mýval, protože... Pojďme do hry proti T1, kdy veře hře proti T1 ta hra byla za mě hrou, která dosud měla největší rozdíl mezi Midlandry do desáté minuty ze všech her na šampionátu. Mára měla absolutně obrovskou výhodu, Faker tam bylo 40 cíl, CS dole, že jo, nějaký 0-3, 0-2 měl prostě, byla tam obrovská výhoda a Mára ji nedokázal využít a Jasně, bylo to i z důvodu chyb týmu Fnatic, ale taky z toho důvodu, že tam několik bylo nedorotovaných situací. Mára tam přicházel pozdě, Faker měl ty free roamy, byl tam mnohem častěji, že jo, dokonce si často on udržel právo na rozdíl od Máry, který měl obětovat jednu dvě vývky o toho, aby si to ten podržel, aby tam nebyl ten slump a často v tomhle byl taky problém, takže abych jako neříkal, že Mára je úplně bez viny, tak za mě není, ale je pravda, že hrál výrazně nejlépe z týmu Fenetika. Je to škoda. A se teda nedoručil ve skupině, bohužel. Hmm. Tam to fakt nevypadalo dobře, ale to je i Helio chyba, že jo? Tam se s tím obecně jako nedá nic moc co dělat, když v té dvojce nemáš jednu fungující stopu a je to prostě škoda. Wunder, tak já bych ani neřekl třeba, že tohle byl špatný šampionát pro Wunder, protože Wunder na těch solo linkách v rámci teda toho, že měl jenom ty výkřet úkoly, za mě neplnil tak úplně špatnou práci, neplnil špatný úkoly. Spíš byl teda neviditelný, ale zase na druhou stranu, co měla si dělat jinýho, že jo? Já bych to třeba Třeba pro něj tak zle nebral. Mimochodem, v rámci třeba i statistik individuálních, tak na tom není úplně špatně, Wunder, takže. Myslím si, že pro něj to není úplně špatný šampionát, ale obecně výbuch týmu fanatika, strašná, strašná škoda, strašný zklamání. Mm -hmm. uh, zajímavé věci v téhle skupině. Za Zaprvé Faker nikdy nebyl druhý ve skupině na světém šampionátu, to znamená, <laughs> T1 opět vyhrávají tuto skupinu. A pak se ještě dostaneme k tomu, jak se Korejcům dařilo ve skupině celkově, že jo? protože to je jako velká jízda ještě obecně, ale T1 vyhrávají tu skupinu, ale vyhrávají tu skupinu stylem, že to je za mě ne jakože neočekávaný, ale uh, no prostě mě třeba překvapili tím herním projevem proti EDG, samozřejmě obecně jsou silní v BO1, že jo, je to ta historie korejská, ale mě fakt strašně t bavili, ta druhá hra proti EDG to byla veliká jistota, to byla veliká pohodárna, co tam předvedli a strašně mě baví korejský tým. S... Jo, mně se, mně se rozvěl, hlavně líbilo, jak měli pořešený draft proti EDG, kdy se mi zaprojeli byly návraty na šampiony, který kteří se trošku přestali tak často výdat, ale pořád jsou hodně funkční. Jako ten Gangplank, za který je toto absolutně rozstřílel. A zároveň i ta schopnost se trošku že ho, přizpůsobit nebo naučit se to, co viděli v rámci ostatních regionů, A to je třeba ta Soraka s mm. Kalistou, že ho, kterou vytáhl Trimby a fungovalo to velmi dobře. Mm. Zároveň se mi i líbil Gumayushi celkově v té druhé půlce, myslím si, že to je velká úleva pro fanoušky T1, že ten marksman, který měl být to keričko. možná se mu úplně nedařilo v průběhu téhle sezóny, tak teďka vypadá alespoň solidně. Tak si myslím, že celkově hodně boxu takhle odškrtaných pro T1, úplně. A abych se o ně nebál, i když vlastně k predikcím se dostaneme, mm -hmm. že a, mi ne, minimálně hele, vypadají dobře, minimálně vypadali dobře a myslím si, že zasloužený postup z prvního místa. Jo, a Tome, mm -hmm. co Klaudi ještě za tebe, protože Cloud9, tak uh, ti něco předvedli přece aspoň proti Fnatic, ale nakonec z toho čtvrté místa velké zklamání a konec. Mm -hmm. No, je to jenom, asi potvrzení toho, že Amerika není ready na to kontestit ty playoffs vlastně z žádné skupiny, takže Cloud9 jenom pokračovali takhle v tom trendu a u C9 byly tam ať už za mě takový nejistý to plánování že o těch strategií do těch draftů, kdy C9 třeba na něčem vypadali dobře, ale pak to nezopakovali, šli pro něco dost odlišného a najednou to zase nezafungovalo, takže to mně přijde, že hodněkrát tam bylo to pocení, samozřejmě hromada kritika, kritiky padala na Fadže, my jsme to tady měli i minule, ale ať to jenom podpořím, že Fadž byl poslaný, ještě koukám vlastně třikrát na Fioru, že jo, a za mě to jako dobře chápu, že my víme, že k to fungovalo, že o FLCS. On si s tím porážel, že o ty americké týmy, byl to playstyle kolem, díky kterému je C9 vlastně zvládli takhle vyhrát svou domácí legu a fač naklepával ty další to player, co byly takhle v Americe, ale pak si myslím, jasný, je tam ta komplikace, že zase nechceš úplně jít pryč od toho stylu, že jo, když tě čekají Worlds, ale zase je otázka, jestli třeba C9 se neměli tak moc soustředit na ten carry playstyle, když věděl, že stejně nebudou schopni to asi zahrát proti těm východním nebo zkrátka proti víc sobě rovným týmům, který v té skupině měli a tam ty Fiori, ti Jacksové nefungovaly, že jo, proti T1, uh, proti EDG, takže za mě to bylo něco, kde Cloud9 hodně narazili a pak máš teda, že jo, na výběr, buď budeš hrát to, co máš naučený, že jo, ze své ligy, anebo budeš, nebo to celý obměníš, najednou se s tím uh, mění celý, že jo, herní plán, mění se s tím uh, ty drafty a to taky nemusí, že úplně přinést obrotu, Takže za mě Cloud9 tady byl v takové jako pasti v rámci těch Kryto uh, co si takhle přenesli z té domácí ligy. A jinak i asi Jensen docela zklamání, že jo? protože to je hráč, který už uh, na těch Wells byl po několikát, on no, to má úplně nic ani staty v rámci toho. A uh, taktéž i uh, Zven uh, za mě, uh, jako ten zkušený hráč, že jo, ještě s Jensenem, to jsou právě ti dva borci, kteří by to měli podržet, že jo? kteří by vždycky měli být stoprocentní a když to připojíme třeba k tomu Hillemu, že jo, tak to jsou za mě prostě tři hráči, kteří musí performovat na té world stage, aby se těm ty jejich týmům dařilo, ale za mě nehráli na tu úroveň, kterou já bych čekal a chtěl bych minimálně vidět od těchhle borců. Jo, ale tohle je skupina, která nás tedy výrazně zabolala, zase na druhou stranu mě T1 dost potěšili. Uh, já jsem se strašně netrefil ve svých typech na postup, trefil jsem jediný místo této skupiny a to jsou T1 na prvním místě, jinak jsem netrefil vůbec nic, takže za mě aspoň v tomhle ohledu tak trošku zábavy. Jdeme na skupinu B, skupina B, první místo JDG, potom damonky. a a potom G2 Esports a Evil Geniuses, který si sebrali jenom navzájem po jedné hře a v té skupině jsme moc nepředvedli, co je nejzajímavější na téhle skupině a je to i ten spoiler alert, k tomu o čem se budeme mluvit za chvíli, je to, že to je jediná skupina, kterou neovládá korejský tým a ještě k tomu dochází proti prvnímu týmu z Číny a po Tiebreaku, což je za mě teda velmi zajímavý příběh celkovýho. Světového šampionátu Damwonky a potvrdili to, co se o nich říká, že můžou být černým koněm turné, že tam jsou velcí hráči pro světový turné a že to, co se dělo v LCK, tak mohla být tam taková příprava, takový sandbagování. To se ukázalo. A západ v téhle skupině největším zklamáním zase na druhou stranu, tohle byla skupina, kde prostě proti Damwonu a proti JDG se tak nějak vědělo, že to bude neúplně hratelný. Jo, je to tak. Mám, že jo, tady je plný body z téhle skupiny, víceméně. Podle očekávání, možná to, že i konečně urvali tu jednu hru proti G2, tak si myslím, že uh, že je že pro ně fajn a i ten tiebreaker frostnutej pro Davon Q mezi potom Jig já jsem hrozně rád, že se to stalo, jenom kvůli tomu, že jsme potom dostali ještě lepší porovnání obodou týmu, že jsme dostali větší sample size než jdeme do těch playoffs, ale až na to to, že ta skupina možná byla maličko těsnější, než jsem čekal tak a vlastně k tomu asi úplně nemám co dodat k té skupině B. Protože, jak říkám, tam mám plný body z typováčky. Mm -hmm. Jo, a u mě, já jsem si hrozně užíval ten tiebreaker, ten byl úplně neskutečný. To, byla, to byl skvělý zápas na rozhodnutí, tady tohle skupiny na rozhodnutí, to prvního místa, takže doporučuji se kouknout, pokud jste třeba neviděli JDG uh, JDG proti DK hra, která se opravdu, uh, tam se dělo hrozně moc věcí v té hře, jo, a byla to fakt velká divočina, vlastně výsledku tam proběhl docela velký comeback, že jo, od JDG z nepříjemného early game deficitu, takže na to se za mě uh, krásně koukalo a jo, jinak uh, neskoční, že to, co JDG předvádí, ať už uh, 369 kanavy, uh, to je prostě uh, fakt na pětka je houpa Messing, že o kterých se uh, třeba zase tak moc že aktivně nemluvilo, ale myslím, si, že ukázali, že když uh, seš botlenka prvního týmu z Číny a když třeba víc jako takhle na první pohled ty uh, oči diváka jsou táhnutý právě na tuto plane do jungle nebo je třeba na mid, tak je ta botlenka může velice dobře doručit a Hoopa Messing měli Skvělou, tu skvělou fázi. Nicméně, jak jste správně říkali, Damon Korea bojoval do poslední chvíle o to první místo. A myslím si, že Damon všem ukázali, že oni dokážou tu úroveň najít na těch volc A přece zase pořád je to ta stará dobrá Michangadojka, že jo, Canyon, Showmaker. Doplníš to, navrátil se Nogurio a Deograma Kellen velice solid botline, takže uh, Damon, uh, hodně se tě na ně těším do playoffs. Jo, uh, já taky, já doufám, že Damon budou opravdu tím černým koněm, protože obecně i v rámci právě těch hráčů, co jsi teďka vymenoval, tak jsou neskutečně zábavní, neskutečně zajímaví. Teďka zajímavá otázka pro takhle nás jako do pléna je s větším zklamáním to, jakým způsobem se třeba prezentovali v téhle skupině G2, kteří měli ty zkušenosti s MSI, nebo je větším zklamáním ten výbuch Fnatic, protože to se dá brát z takových jako dvou rovin, že jo? Fnetic prostě jenom explodovali, ale předtím měli tu, ten dobrý první týden, něco předvedli, že jo? A to potom se dalo říct, že už se to sesypalo a že už se nedalo nic dělat. Ale G2 přece jenom, já vím, že to je Damvonem, že to je JDG, ale zase na druhou stranu pořád je to tým, který byl na MSI, který tam převedl docela zajímavý výkony, který má kepse a Jankose, že jo, a potom velmi talentovaný hráče. Není trošku škoda, že se tam jenom šlo jedna jedna z EG a všechny ty hry vypadaly víceméně bezbraně až na jednu hru, která byla vyrovnaná do midgame a pak skončila. Scénář. Jo, ty já jsem Halo. myslel, že, že <laughs> budeš pokračovat. Já to, já to, já musím, musím to stříhnout tady dneska. Ně ně Halo. Někdo, někdo, vypnul Fildu. To je crazy, absolutně. Já jsem, ne, já jsem absolutně online. Ne, <laughs> jako, ne, ne přeskakujem, Tome, to, jako, to tvoje, to, to je absolutně, to je, jako, to je paníž, tady se trestá ukra no, ne, jako, Filda, Filda, takže zásobky, no dobře. <laughs> ne, za mě asi ti G2, protože Hlavně, já bych byl zvědavý, že je to takový to, kdyby takový ten alternativní jasmír, kdyby G2 zvládli tu jejich úvodní hru ten den proti EG, jestli to vypadaly lépe, že jo, ty následující zápasy. Protože G2 je v rozhovorech, mám um, že to byl nějakost, který byl co sebevědomý po té první polovině, kdy i když oni šli sice 1-2, tak Jankos říkal, že proti Damonu zvolí jiný plán do té dohrávky a že tam se věří, i když ta hra byla s tom, že to obmění a že budou na ně ready. A právě s JDG hráli dost vyrovnaný Showboy a že jo, zase tam přišel ten caps faktor, klasicky prostě jeden z nejvíc hráčů takhle na volt a velký tahon G2, to všichni moc dobře ví. Ale pak proti EG měl jako jednu snad z nejhorších her a absolutně nechápu, co, co se stalo v té hře pro G2, to byla, to byla úplná úspávačka, tam G2 absolutně nic neudělali, že jo, ani Capsoy to nezefungovalo tak dobře na Midlands s do Jojo, který měl pohodu za Akali, měl z tam toho Dravena zase na botlane, chtěl zhrát ten playstyle skrz bot. Nedopadlo to. To už, kolikrát už jsme viděli G2, kdy to prostě zkoušeli hrát skrz Unforgivna. Prošel ten Draven, G2 to zkusili, ale nedopadlo to. A vlastně i Janko Sufflisen, že jo. To už je taky docela, tak je, jak jsem říkal, to je v podstatě mým, že jo. A Janko s si nově tu hru, to bylo hrozný a řekl bych, že dost možná i G2 jako uzeměla tahle první prohra, protože ty si říká, ok, máš jedna dva, ale půjdeš na 2-2 proti EG a pak urveš aspoň jednu hru, že jo, ideálně proti Damwonu, hraješ nějaký ten tiebreaker a když to takhle absolutně jako vyhodíš z okna proti Americe, tak si myslím, že i to G2 dosemlil. Ne, právě mně přijde, že ta hra okolo Flakeda celkově prostě neměla být ta strategie, která tady byla zvolená. Já řekl Unforgiven, asi, že? Řekl jsem, Unforgiven, <laughs> ale se snažil opravdu, tam došlo, že nevím, jestli to třeba se nesnažíš uh, připodobnit medla. Protože... <laughs> to, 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 to je dobrý angle. <laughs> <laughs> to sklidně mohl, absolutně. Ne, mě to trošku připomíná uh, toho Fadže a ten argument o tom, že možná neměl hrát ty Fiory a tak, akorát, že to přijde možná. Tady ještě o něco podivnější, že opravdu tam ti dravní padali, protože to prostě nevypadalo dobře a když si prohrál i proti IG a takhle hrozně moc. Tak je to bad. Problém bylo, že potom jsme přešli na hru proti Damunky a ty si pěkneš kompozici, která vypadá, že se snaží odpovídat na to, co dělá tvůj soupeř, Snaží se ti získat dobrý a slušný matchupy, že jo? Máš potom tu sílu v midgame fightech, Ale tak hrozně tě super přejde z začátku že ty nemáš žádnou možnost, jak by ses potom do té hry vrátil. A to je hrozně smutný, protože zase potom jsme dostali hru, kdy proti Jing Dongu to chvíli vypadalo poměrně OK, ale potom i Jing Dong to byli schopni že jo, explodovat přes svoji midgame kompozici, kde teda padlo nedalý Renekton kombinace. A já, se, já jsem jako fakt hrozně překvapený zvlášť těmahle výsledkama, které byly Early Game, dobrý, nějak to vypadalo v pohodě, a potom se to zborčilo a prostě Korea a Čína přehrávala Evropu a Ameriku. Protože takovýchhle zápasů jsme dostali opravdu hrozně velkou hromadu a do toho byl namixovaný i ty klasické dominance přes tu early game. A celkově za mě hrozně velká otázka u spousty těch western týmů, jestli tím samotným skillem, jak už individuálně, tak i týmově hrát tým fighty a dělat lepší rozhodnutí, jestli prostě fakt už jsme se propadli tak behind, nebo co se tady vlastně stalo? Mm -hmm. Jo, uh, nevím, no to bude nějakou analýzu asi po turné, uvidíme, co ještě nám vymyslí Rouk, ale pak ten propad byl brutální, protože vzadám si to druhého týdne, tak Evropa vyhrála jeden jediný zápas. A ten byl proti GAM, ten byl proti Gigabyte Marines a to ve skupině, která aspoň nám přinesla trošku větší radost. A to je C. Nebo velkou radost, protože Rouk tak prosoupil přes TOP eSports. K tomu se dostaneme, protože já jsem říkal, mm -hmm. že z toho jsem hodně smutný, trošku i solty a je to, je to těžký pro mě hodnotit uh, nezaujatě, jako pro fanouška Top Esports a hlavně pro extrémně člověka z toho, co se stop Top Esports stalo ale je to skupina, kterou opět vyhrávají DRX. Tam byl tiebreaker o první místo, mimochodem. Tady se nedivte, že by třeba Rogue hráli stop sports tiebreaker a postoupili přesně. Ne, ne, ne. Tady je Rogue i DRX byli 4-2 a hráli o první flag. No a máme tedy Evropského šampiona playoffs. playoff, z čehož já mám obrovskou radost a jsem za to strašně rád, mohla to být katastrofa, které jsme se obávali na začátku sezóny, naštěstí k ní teda tak úplně nedochází, ačkoliv jako došlo k ní, ale není tak hluboká. No a DRX, skvělý DRX, pokračovali v té formě z Playnu. hrozně moc se mi líbily, Zeka pořád vynikající. Ale zase velký otazníky, hlavně co se týče teda to P-Sports. Tak, Filo, s tím začne, já se pak připojím asi. Je to, je to hrozně těžký na hodnocení celá tahle skupina. Já ani nevím, jak moc se mám snažit do tohle hodnocení, nebo jak právě se do toho snažit nepřipojit ten book, který se stal s tím lůžnem, že jo, který teda Možná mohl být uh, tím klíčovým, ale celkově uh, si myslím, že tahle skupina byla hodně poznamenaná tím, že Rogue vyhráli první zápas a druhý prohráli Top e-sport, takže jsme po dvou zápasech měli rozhodnuto a zase se o tolik uh, nehrálo. Ale dobře, ty říkáš teda výkony Top Esports, kteří že měli špatný první týden, prohráli proti DRX, prohráli proti Rogue, něco, co jsme třeba úplně tolik od nich nečekali. No a potom jdou hrát, jdou hrát hru proti Gigabyte Marines, jsou trošku překvapení tou kompozicí potenciálně, kterou GAM hráli a tím svepováním, co tam prováděli. Je to hra, která teda je hrozný grind a dlouho to vypadá, že eventuálně se k tomu top esports dostanou a potom jim to nevyšlo, a potom je to vlastně jedno, že? Potom už bylo jedno, jestli Top eSports vyhrají svoje další dvě hry, nebo jestli je prohrají a oni je vyhráli a vyhráli je poměrně přesvědčivě a teď sleduješ, jak Jacky Love s Markem, že absolutně zničili kompatri, byl na botlince, jak Mark trefoval téměř každý hook. Sleduješ i ten zápas top eSports proti DRX, kdy taky to vypadalo velmi solidně pro top eSports, kteří byli schopni dokonce Uh, vyhrát i z toho, že hráli poměrně dlouhou dobu deficitu, když tam bych zase trošku křiv nebo křivil, tam bych chtěl vytknout DRX uh, ten draft, nebo tu strategii, kterou hráli, ale celkově top e-sports ukázali, že na to měli ale slabý první týden a potom jedna, já nevím, jestli unlucky hra, nebo jak to říct tak jim poříbala naděje a už jsou to tradiční top e-sports a já nevím, jestli to prokletá a organizace, nebo z toho prokletej Night nebo kdo, tian. ale to je, nebo prokletej Tian, který taky určitě nosí svým způsobem smůlu. Ale je to, je, je, to fakt, souhlasím s tím, že je to za mě smutný, protože i přesto, že jsem rád, že Rogue postoupili, tak si myslím, že top byli ten tým, který bychom, a to by mohla být zajímavá debata, že jo, potom, v rámci toho, kolik zápasů celkově vidíme a jak je to fair, lomeno není fair, tak kdybychom viděli větší množství zápasů, tak to by postupovali a myslím si, že by furt byli favoriti, ale prostě tohle je ten formát, kdy hraješ šest zápasů a ty rozhodnou o tvojí kariéře, šest, nebo kariéře, o tvé sezóně, že šest, bez toho kterých ty si odehrál celkově nula s tvojím a s tvým regionu a tady na to to No, říkáš to správně, ta variabilita v tom formátu je velká, že jo, a vzhledem k tomu, jak uh, byl takový hořkosladký konec, že jo? pro top e-sport, co oni aspoň, teda když už věděli, že nemůžou postoupit, tak tam jako zahráli dvě moc hezké hry, ale kvůli té prohře proti gám, tak se nemohli dostat na ten tiebreaker, takže se rozjeli takový ty diskuze, že jestli si to rok zasloužili, tak pořád zasloužili, že jo, na základě toho, jak dopadla ta skupina, ale tak trochu tušíme, že jako výsledkově a pak tou formou to se do toho dostali a a naopak to byl jako excelentní rok, že jo, tu první polovinu, pak zase rok trochu upadl v té dohrávce té skupiny. A je to, co mám samozřejmě radost za Evropu, o tom žádná, ale zase mě mrzí, že nevidíme to P-Sports. Moje pikami už pláčou, že jo, to P-Sports na Waltz, takže jo, už nikdy uh, v týmu, kde ty jen, tak na ten nikdy nebudu takhle sazet <laughs> někde v pikemech. Příště se Kolik tomu máte vyhnu. Já se jdu způsoby. já jsem já hrozně já se, low musím kol, jako... a nevím, jestli už se je tam připočítávají ty Crystal Bally, jestli máte ho to ví, tak... A jak to třeba nemám žádný. Ne, tak Crystal Bally jsou, ty budou ne. až poslední, že jo? Tam nejsou a žádný jo? body. Tak, teoreticky, teoreticky Jo, mohl jo, by tam okay, být okay. ten, který to dotál nejdál z těch dvou sídů, že jo, a no, tak, ale to se tam víc. to, se nepřipočítá, to, to se okay, připočítáš okay. na konec. Okay, já 36, mám, jako. a kde se to bude, já jsem slepej asi. A když dáš picks, to je u quarterfinals, nebo semifinals a tak, prostě když dáš picks tam nahoře vedle level 2022 nápisu, tak potom napravo se ti tam ukáže, kolik máš bude. Já 36, já víc nemám, no. <laughs> Ale já teda říkám, to... já jsem totiž čouknul, já jsem uh, měl to uh, random daný crystal ball na, nebo random daný ty na play knockout, že jo. No to tak to totiž, nestíš. a jo. A tak totiž se nedopadlo, ne? Nějak špatně. To mě dopadlo, jo to mě dopadlo hrozně, já jsem doslova, tam doslova bylo, že Detonation jo. Focus mí, jako jsem měl místo RNG, tak jako bylo blbý. Ok, tak to je hrozný, ale tak... No. To, to a. je jako jediný, ne? Co, a, no a Medlines místo IG, tam bych taky dával tak... EG. A měl jsem Loud místo uh, DFM, tam bych taky dával DFM. Jenom Mad Lions proti Saigon Buffalo mě vyšlo. Ale to je fajn, že tam bych dával Saigon Buffalo možná. <laughs> Takže tak, tak jo. Já no, no, jsem že ty ode nevidím prostě. Tak to nevadí. To Tome, máš to, to, to kdekoliv, absolutně kdekoliv. Dej... Play, in, uh, play knockouts nebo groups a... Pod pod Revardama, napravo nahoře. Jo, máš tam body napravo nahoře, no. Absolutně kdekoliv. <laughs> to je jedno. Já, já, já prohrávám. Dobrý. Já mám mám 61. No, tak, tak. já mám 36, Jo, už to vidím, tak, 54. No, tak, tak, tak okay, na skránu. No. Tak zdarec, no, tak to je Našel bytě, jsem to. Nevíš ne, co, co, zase i v typovatice naši rivčekové se držím na děleným čtvrtým místě, takže not bad, not bad. Jo. No, tak já jsem byl ready na, na to já jsem byl ready na prostě jízdu v rámci toho, že buď všechno nebo nic, no. Tak uh, mi to nevyšlo. Já jsem tam měl ty legrace, že já jsem tam měl v těch skupinách, <laughs> ty že, legrace. že, no já jsem měl, že postoupí stovka z lodičku jako na úkor RNG například. Tak ty a, jsi velký legrač. No, takže já, se, já, jsem byl v tí opět. Tak jsme se zasmáli a já mám 36 bodů. Pokračujeme dál. <laughs> uh, v tuhle chvíli pokračujeme tedy mým rentem na to P-Sports, kdy mě to je strašně líto, je to to prokletí Tiena, který uh, opět zopakoval to, co udělal s FPX a opět tedy končí tímto stylem. A je to, je to peklo, no. Já jsem považoval to P-Sport za nejlepší tým do opětek, který si intnul LPL jenom na základě té výměny Vejborda za Kintěna. A uh, je to pro mě hrozně složitý je vidět takhle fail. No, těšil jsem se na v těchto pětkách a selhali to mě mega mrzí. No a potom Krouk, uh, parádní ten první týden, pak hrozný ten týden druhý. Ta jako hra proti Gam byla zvládnutá, ale pak to prostě nepadlo dobře. Alebo Never, tam už byl ten jistý postup, tak mě to nevadí, tam už prostě, o, o, o co šlo, right? Tak Takže asi jo, asi ale, ale... Jako si k tomu přijde, já myslím, že to je zbytečný, prostě tím, že... já, já, Já nevím, jako oni vyloženě nešli hrát videohru proti DRX, hmm. ten draft je, je beyond ošklivý, jakože to je absolutně terrible. My jsme to řešili s Tomem, že jo, posledně, když jsme viděli, a už někdo to hrál, toho Rambla do Atroxe. Tak to jo. nebylo hmm. úplně ono, dostali jsme tohle. A navíc jsme dostali, já jsem si mimochodem schoval tenhle zápas i kvůli tomu piku Saporta na druhé straně, tak jsme dostali na suse Saporta do Ešky s Heimerdingrem. Jako cože? Tak co ono? Zábava. Jakože ty si můžeš myslet cokoliv o Nasusovi Saportovi jako níž viable piku. Já sám nevím, jak to reálně může vypadat. Ale proti až a to je Beyond Grief. To mě jako úplně zničilo, když jsem viděl. A byl jsem z toho trošku smutný, protože jako mě to fakt trošku připomíná, že tady Rogue chtěl jenom testovat něco, co prostě není dobrý a tuší, že to není dobrý. A potom na to doplatíš. Já vím, co chtěli. Rogue, taky ne. na Susken. Uh -huh. asi, asi, jo. jo. No, za vlac. Asi jo. Je to jasný tam. ale mám, LS, by měl radost, že ho tak to je Ne, ale, ale se chce povodat do žeber, že jo, za toho, za na suse, protože jako imagine, že o něčem tvrdí, že je playable, a prostě potom vychováváš stream že umí hrát i ty off metapiky, a on ti potom pikne ten pik, o kterým ty mluvíš, že je playable. byl to úplně hrozné situace a vypadá jako úplně největší clown a teďka je to celý na tebe, že jo? Tak já, já myslím, že to všichni chápou, že to je prostě v pohodě no. Já, já teďka, si myslím, že to nikdo nechápe. a se, ale ten average, average teďka jenom přijde za LSM. Aha, no viděl jasně. z toho na suse, no? jak to bylo govnut, ty jsi říkal, no že to je dobrý, ale ten na byl úplně A LS prostě losing his mind, absolutně to tam bude ztrácet. Tak LS, no, jestli jako, nemá mental, nes... tak to je jeho problém, no. ale proč bys poslouchal takovýhle average že jo, jako, to je další tak věc. Tak protože, jako, ne, no, tak jako, já to beru spíš tak jako, na, na dvě <laughs> jenom jako, že to bude vtipný, no. Jo, asi tak ne, tak jako, chápu Ale já ti jako vysvětlím, proč bys, jako, řešil tady, Uh, ten pohled nějakých randomňovů, protože jich budou stovky, tisíce a ty vyloženě se roky snažíš pušovat uh, svoje myšlenky a věci a když se ti něco povede, tak ti to trvá rok nebo dva klidně, než to kdokoliv pochopí a potom se to dostane... A, že jo, do veřejného mínění ty z toho nedostaneš žádný kredit, ale když se tady snažíš pušovat něco dalšího, snažíš se za to bojovat, a pak tady na tebe bude nabíhat armáda ňomu, tak tě to prostě bude deprimovat, jakože to je úplně jednoduchý. No, je však, je je to zní je to jako hrozně, že jo, ale furt je to většina tvý komunity, že jsou ti diváci, že na diváku, se kouká na e sport, tak nerozumí té strategie, tomu, jak správně to, to, je jedno, to je prostě úplně mimo téma, ale chtěl <laughs> jsem se vrátit ještě k té ažce s Heimerdingerem. Já jsem rozděl rád, že jsme dostali ažku a v roce jako jsme viděli jsme to už dvakrát, nebo třikrát, nebo několikrát, každopádně jsem rád, že tady je, ale hrozně by mě zajímal ten Heimer Pick, protože to je samozřejmě, AP má takový ten poke, a potom jsme viděli, že Luxku jako alternativu, ale ta se hraje téměř, nebo úplně výhradně s Caitlyn, a proč teda nevidíme jiný věci na supportově, proč nevydáme třeba Zerata, Mm -hmm. To by mě fakt zajímalo, protože ten Heimerdinger, jestli je to napárování, Sašku, jestli je to tak silný, taky by mě zajímala jeho itemizace, protože jsme viděli, že o uh, Rilajku jako první, viděli jsme Morelonomikon jako první, i když to to <laughs> dost jasně, že by se měl stavit první mytický item. Jsem zvědavý, jestli se nám to bude vyvíjet, nebo jestli je to pick, který nám takhle skončí ve skupině. To je to divočina. Potřebujeme horkou linku na Járnana, že? jo, Ten by nám <laughs> na to všechno zodpověděl. Jest true. No, ale uh, každopádně tahle skupina tak už je zapomenutá, myslím si, že rok tak půjdou mm -hmm. s čistou hlavou do těch playoff, kde to budou mít těžký, ale proč se samozřejmě dozvíme za chvíli. Teď pojďme na skupinu D, skupina, která z našeho pohledu mohla být a nejméně zajímavá, protože tam není evropský tým, zase na druhou stranu měli jsme tam Aleše Flíce Kněžinka jako kouče, Andre Thieves. Andre Thieves tak uhráli tu jednu výhru proti Oysters, zvládli to moc pěkně, bylo tam vidět, že to není úplný tým neschopných ňoumů. Takže z toho může mít velkou radost. Ale než rozebírat to, že v téhle skupině skončili první Gen.G před RNG za stavu 5-1 a že Hundred a v Oysters má 1-5, což je všechno úplně očekávaný a úplně nezajímavý, tak je to skupina, která za mě byla nejvíc zasažená v rámci všech mezinárodních turnajů, co jsem zatím viděl takhle v League of Legends s covidem, protože RNG tak ti šli basically, za ten den, oni za ten den málem teda prohráli proti Hundred Thieves, to je první věc. Potom šli 0-2 z Gen.G, kdy Genji dvakrát špinavě stompnuli, a šli za stavu, kdy je ten COVID trápil jako neskutečně. My, my jsme se na to dívali a ono jako na vysílání vroc a tak dále, obecně ono se to nesluší, jako na tom tolik mluvit, tady samozřejmě na podcastu můžeme, ale jinak se to tolik nehodí, ale Gala ten jako, ten absolutně umíral, mě ho bylo tak strašně líto, protože jako já jsem takhle nemocnýho člověka, který musí takhle performovat, když je na stage, nebo na stage hráli jste, jste oddělené rumky, neviděl. Gala, Gala, ten, ten z toho byl úplně špatný, všichni hráči RNG tam byli pořád kašli, tam bylo pořád, bylo vidět, že je bolí v krku, prostě byli úplně jako bílý jak stěna a to prostě byl absolutní boj proti covidu, kdy RNG šli teda ten den 2-2, kdy málem prohráli ještě proti Andrew a Genji měli strašně snadnou jízdu k tomu prvnímu místu. Mm, právě, to je mi to fakt hrozně mrzí, že jsme nedostali RNG v prvné síle, protože ten první týden vypadal hrozně dobře a je to hodně už modlaný první místo pro Genji, ty jsou teda hodně vyklikali i, jak si říká přes ten potenciální, potenciální bolesti a problémy na straně RNG a myslím si, že Právě o tohle byla ochuzená ta skupina, protože RNG, Genji byl ten zajímavý matchup, 100 Thieves a Flying Oysters vlastně byli out, tam to ani není úplně jak extra zajímavý. Já si myslím, že Jen, jenom díky tomu, že aspoň mají skory mezi sebou 1 jedna, jedna, tak mě nakonec vyšli zase pick'ems na plný body, protože jsem měl 100 <hým> teams na třetí místo, když si nejsem jistý, že si to stoprocentně zasloužili ale to je jedno. Ne, je to, je to, skupina, která zase možná může teďka děsit fanoušky LPL do těch bojů ve čtvrtfinále, protože RNG že budou hrát T1, k tomu se potom dostaneme, ale otázkou je, jak bude vypadat jejich zdravotní stav. Tam mám hodně velký strach o tenhle tým. Hmm. Jo, no, mě to jako také bylo hodně smutno. Byla to ta hrozně taková ošemetná komentátorská situace, že jo? Protože na jednu stranu bych hrozně rád vyhypoval Genji, kteří si prostě došli po to první místo, po tom, co v té je vypadali jako absolutně nejtým, než v té první polovině skupin. Takže to byla krásná otočka od Genji, že jo? Na to my jsme celou dobu čekali, jako kde ten seed na skory z LCK, tak tady přišel, tady byl a Genji to vzali s velkou parádou. Ale jak ještě ona, jako v rámci té produkce, tam jsou ty průlety na ty webky, že jo, sleduješ ty hráče, tak furt to máš na očích a bylo to, bylo to hrozně drsný, mě fakt jako z toho bylo, bylo smutno a snažil jsem se to jako nějak tak zpracovat, protože jak Davka říkal, tak mi na tom oficiálním streamu samozřejmě nemůžeme umílat pořád dokola, ale je to takový to chození na tom tenkým ledě, že jo, chceš to zahrát někde, tak mezi, ať už oslavy trochu RNG, ale zároveň do toho vložit to, že RNG prostě šlo vidět, že hele, tohle není ready jako RNG, nejsou v žádném případě ve stoprocentním stavu a na to nemusíme mít nějaký odborníci, že jo, prostě kouknu, vidím ty webky, salský rozum a je to, je to, to velká rána, bylo by krásný, kdyby to RNG zpátky našlo a furt se myslím, že je hodný, že jako bojovali, že jo, ještě šli do toho tiebreakeru a RNG se prostě prali, šlo to vidět. Byl jsem aspoň rád, že hráči se usmívali, takže pořád aspoň v RNG panovala pohoda a očividně a pořád ta radost, takže hráči aspoň takhle jako navenek, to vypadá, že ta týmová, že tu týmovou pohodu se udrželi, což jsem sám, že jsou dobrý zprávy, nebo jako říkám, soudím jenom podle toho, jak uh, hráči takhle uh, komunikovat, co jsem u nich viděl na těch webkách, ale to je aspoň jedna pozitivní věc z toho. A je to i navázání na a to, nevím, jestli to pak chceme rozebírat, že jo. A na tom Twitteru kolovalo to video, jak, uh, že hráči měli ráno, že jo, ten uh, povinný PCR test nebo jaký, a měli se dostavit v tomhle tolu nějak od 9. do 12. hodiny, až na to všichni hráči jsou líní, že jo, a vstávají samozřejmě pozdě, a všichni ti hráči tam byli nastakovaní v té line, to bylo crazy. A na závěr toho kdy měli přicházet na ten PCR test a to se vysloužilo hodně veřejné kritiky, protože tam jako vidíš všechny ty hráče v té řadě a LMS se navázala na to, že třeba tolik týmu zasáhl COVID a RNG třeba úplně brutálně. No a to je něco k diskuzi, když tohle není jako zmáklý, jo, tak to je, to je hodně špatný uh, světlo na tu organizaci uh, těch uh, covid testů. Ne, to bylo to bylo úplně příšerné, protože to je příšerný jako v obecním světě. To je prostě absolutní mm -hmm. selhání u Já organizace. A Twitteru to bylo. Takvíle akce. Myslím, že ti kdo víte o čem mluvíme, tak jste to viděli Promeň a to postoval. Uh, no. A ti, kteří se to neviděli, tak prostě bylo to v hotelu, kdy tam byla ta PCR testovací místnost a je tam prostě dlouhá řada, kde ti hráči stojí jenom za sebou. Samozřejmě, někteří mají roušky, a, nebo většina, já jsem viděl, že dokonce všichni tam měli roušky, snad, ale to je jedno, že jo. To se prostě může no. dostat i tak do vzduchu, to se může přenést jinak, no, můžeš čině. to mít na rukou cokoliv. Takže je to, je to fakt brutální selhání, který by neprošlo i kdekoliv jinde. No, je to, je to škoda. A hází to teda temný světlo na tuto otázku, ale to je trošku něco jiného, to je samozřejmě bavení se o jiných věcech. Tak takže tohle byla jízda, skupiny jsou za náma, máme teda ty jasný postupující a teď ty čísla, které máme za skupiny. Takže čtyři týmy z Koreji postupují. Tři týmy z Číny a jeden evropský tým. Tam je samozřejmě obrovská výhra východu, obrovská výhra Koreji, která ovládla tři skupiny, což je taky, že jo, neskutečný a vlastně to sedí do toho narrativu, že korejci umí obecně ty BO1 a umí ty skupiny a podíváme se na to, jak vypadají na playoff. Ale ještě předtím, než budou ty playoffs, tak bych vás rád pozval i na rozhovor, který jsme teďka měli a udělám vám takhle pozvánku teďka. Je to rozhovor s Kamíliem, kdy ten rozhovor za mě zase mega zajímavý, mega zábavný, protože jak do Kamila znáte, tak víte, že je v rámci toho, že je streamer, tak dobře mluví a je s ním sranda. Takže jsou tam věci ohledně Game World v LFL, ohledně EU Masters, ale je o tom, kam třeba Kamil momentálně tryoutí do LEC, kdo z jeho týmu byl největší nervák, kdo potřeboval velmi často vysvětlit na takových jejich jako terapeutických hodinkách svoje chování a tak dále. Tak dále. Je, to fakt, je to fakt mega zajímavý rozhovor, mega zábavný, doporučuji, abyste se na něj mrkli je yes. na našem kanále. Je to bývalý spoluhráč i Tomáš, jo? takže no. ty si určitě Kamila pamatuješ. Je taková veselá kopa, takže myslím si, že vás to bude bavit. A je to mimochodem první a to jako my fakt jako nejsme, ne, neděláme to schválně, ale je to první slovenský host na našem kanále, to je taky ještě potřeba tady tím způsobem. A jestli někde začít, tak jako zrovna u Kamila. To myslím, no nejlepšího slovenského jako. za mě. Yes? Takže já si myslím, že vás na rozhodu my bude hlavně hlavně, co vám dá. Holy. A Já myslím, že Kamila je lepší než Neon. <laughs> Ale to je můj osobní názor, protože uh, já jsem teďka prostě jenom toho názoru, že mně se obecně strašně jako uh, líbí supporty a dávám jim větší kredit než Marksmenům, protože jsem se nějak. čím víc se o té hře jako dozvídám a čím víc tu hru studu a dostávám se jako uh, do, do toho pozadí, tak zjišťuju, že Marksman je absolutně nejjednodušší role v celém LOLku, takže jsem se rozhodl, že ji nebudu respektovat. To je, to je jako můj momentální pohled. Takže jdeme dál na další... <laughs> dál. Ano, Skip. Ano, jdeme dál. Přetáčíme. Uh, víme, víme, že no, nám už nikde rozhovor nedá. Ne, samozřejmě tohle je jako, já, já, prostě jenom, jenom uh, velmi respektuju Kamila. Takhle, tímhle to uzavřu. Tak, jdeme na playoffs playoffs jsou nalosovaný takto. Uh, za mě teda nejkrutěji pro Rogue, jak to mohlo být. Protože Rogue dostávají šampiona LPL. JDG eSports budou hrát ve čtvrtek. Potom T1 RNG, famózní BO5. -ka. Jako jestli něco chceš na světovém šampionátu je to T1 RNG BO5. Genji Damon Kia, to je ten korejský souboj, který nám tady vychází. Genji a Damon, tak za mě taky budou slibovat zajímavou podívanou, protože jestli tady Damon vyřadí Genji, tak by obecně už potom ta cesta do finále, že jo, měla být o dost usnadněná, jelikož my počítáme, že JDG a Genji by tam měli dojít. A DRX Edward Gaming, to je ta poslední dvojice, která nám to doplní. Za mě nejzajímavější je to, že si Rogue nějakým způsobem flipnou JDG, tak cesta k vyhrání v roce nenou otevírá výrazně pro všechny týmy. Tam už to podle mě bude jako jenom zajímavý mošpit. Favorité budou Gen.G, to stoprocentně, ale za mě nejčastější jsem, že se to nalosovalo tak, že můžeme mít opravdu buď teda Gen.G a JDG ve finále, můžeme mít JDG a T1 v semifinále, což je absolutní pecka. Je to za mě prostě skvěle nalosovaný. Jo jo určitě, je to hodně zajímavý a myslím si, že asi skončím s nějakým evropským koupím, tam bych si odškrtlnul to, že jsme odehráli, nebo že jsme uhráli aspoň ty playoffs, že jsme zase jako aspoň přeumístili Ameriku, ale myslím si, že tady Rogue úplně nemají šanci byl bych hrozně rád, kdybych se pletl, kdyby tam aspoň nějaký ty mapy padly ale nemyslím si, že to tak úplně bude. V rámci těch dalších zajímavých zápasů myslím si, že GNG a Damwon Kia klidně může být víc close a víc napinavější, než by jsme čekali, protože za mě Damwon vypadali líp, než GNG zatím v těch základních skupinách. A to bude možná ten nejzajímavější quarter duel. A pak zase, zase ta otázka, no, jestli RNG se lepší ten jejich zdravotní stav, jestli ne, tak bohužel se od ně e, obává do toho jejich souboje s T1. Mm. Jo, t RNG, jinak rematch i MSI, že jo? tohle roku, kdy RNG vyhráli 3-2, což je taky krásný v rámci toho příběhu skrz ty vlastně největší a jediný dva mezinárodní uh, turné, co takhle máme za celý uh, rok, jo, v rámci League of Legends, protože jsem to úplně nesepe, takže uh, t a RNG si to rovnou dají takhle z a jo, asi při DG Rogue, tam si myslím, že máme docela jasno, pak jako epický duel uh, t a RNG a jsou s sveldov, že Damwon určitě budou konkurovat GNG a i když bych nevěděl na celkovou výhru Damwon v té sérii, tak tohle by mohla být dost zajímavá. BO5 a asi podle očekávání, kromě té první BO5, protože na to říkám, ale uh, rok uh, i po tom, co měli trochu horší tu druhou půlku a co proti jako jedni z Číny, že jo, která absolutně jela v těch bo a v té group stage tak nemůžu moc věřit, že rok z toho udělají nějakou vyrovnanější sérii, iba že by vyhráli, že to už bychom šli úplně, to už bych musel jít do jako šílených tady věcí, tak si myslím, že máme skvělý bo 5 vlastně ta DRX i s tím, že DRX, že v jednu dobu uh, během splitu, tak to nebylo v žádném případě tým, o kterým se uvažovalo v rámci, uh, jestli vůbec, že, uh, zvládnou Urvaty Volts, uh, jestli uh, Vůbec, že takže tím se nebavilo ani tomu, jestli, jestli postoupí do playoffs, ale já si myslím, že tady se reálně díváme na DRX, kteří mají velice slušný shot, aspoň na to semíčko. A je to krásný příběh, který zatím tady uh, DRX píšou. Ani vlastně co jsem sám viděl rozhovor s Deftem, ten tomu taky sám vlastně absolutně nevěřil, kdyby mu někdo těch pár měsíců zpátky řekl, že jako pojedete na OZO, se do playoffs, tak Deft by si myslel, že se z něho jako dělá srandu, ale tady máme dost silný DRX, jako ten tým z Playno pro Koreu. No a i DJ jsou playable, není to nehratelný tým. Samozřejmě je to obhající světový šampion, bude to těžký, ale já si myslím, že za nějakých okolností se to dá flipnout. No, pojďme doufat, že Rogue zopakují třeba aspoň ten příběh Misfits proti T1, kdy Misfits taky jako nedával nikdo naděje a dotáhli T1 do páté mm -hmm. hry a byla to parádní série. Určitě tomu budeme fandit. Pojďme si to natypovat. A vy si zahrajte s náma typovačku, typovačka dole. V popisku hrajeme pro vítěze té jednotlivé typovačky, jako jenom té stage, samozřejmě ORPčka. A potom hrajeme o toho celkového vítěze, ale tam, jestli se nestihly ty první kola typovačky, tak tam už o ty poháry nehrajete, ale myslím si, že pořád si to můžete zkusit a porovnat se s ostatními. Budu si tam dávat body za postup a body za jednotlivý vítěze těch. Těch, ne, pardon, jako za, za skóre. Tak, a dáme jenom čtvrtfinále a potom dáme i semifinále odděleně, aby to bylo zajímavější, aby to nebylo, že když failnete jedno, tak už pak nemáte šanci. No, teď pojďme natypovat i se skóre, tady mezi náma. Začneme teda JDG a Rogue. A já věřím, nevěřím asi, no, bohužel v takhle vkou Já budu fandit, ale já nevěřím Rogue v jednu hru. Já říkám JDG 30 tady si myslím, že končí Legrace. Taky. Okay. Taky. Yeah. T1 Otvrzuji. RNG, tak na to se těším nejvíc. A doufám, že to bude banger série a tady už jenom jako z a dávám pět her a říkám T1 3-2. Uf. Tohle asi je asi jediná věc, kterou budu mít jinak než vy. Já říkám RNG, ale to za předpokladu, že kluci budou v pohodě a že a, a že všichni asi budou v pohodě. No. <laughs> jo. Já, já bych taky řekl RNG, kdybych věděl, že jsou ve 100% stavu, ale teď nevím, jestli mám jako pracovat Pracuji, s tím, že tam pošlu T1, ale to zase ten příběh byl tak krásný. Ale tak já půjdu pro body, nebo ale, ale víš co, někdo, někdo v ně musí věřit, RNG 3-2. Tak ale Filo už mě věřil, ne? Tak teď, teď jsme <laughs> právě dva, ale tak je to správný. Ne, dobrý, pohodě, tak, pohodě. Ne, jakože já, já, to respektuju, já kdyby Taky RNG... jsem řekl skoro, ale 3-2, dva, yes, jo, yes, Jo. Kdyby RNG byli ve stavu, kde by jako vypadali no, dobře, tak řeknu RNG 3-1, ale jdu pro T1 3-2, kdy ne, to může být 3 -0. Já to dám čistě kvůli tomu, že mě to prostě ničí je vidět a já jim to budu přát. Já teďka mm. jako kupuju RNG dress a let's go, OK. Jo, já hlavně chci, aby byly obě dvě semifinále Čína a Korea ještě proti sobě. To mě jako nejvíc bavilo. Takže jo? i proto jdu pro T1. Uh, taky, a tak tam nemusíme řešit teda otázku národnosti, ale uh, já hrozně přeju Dumvonu. Ale tak strašně moc, ale tady nemůžu a jdu pro Genji 3 -1. Jak jsem říkal, z těch základních skupin se mě Genji líbili méně než Damwon, Kia, ale myslím si, že v těch best of pětkách budou Damwon... O něco zase horší, tak řeknu 3-2 pro Gen.G taky. Okej, okay, já půjdu 3-1 Gen.G. Mm -hmm, takže okay. tam jsme na tom prakticky stejně, Filda to vidí vyrovnaně. A DRX, EDG, tak tam mega, že jo, taky přeju DRX, ale uh, EDG říkám 3-1. Uh, EDG 3 1. Já si volím DRX 3.2, takže já jdu pro <laughs> okay. korejský wow. semifinále a na řečínský. <laughs> ne, I like it, I like it. Je to takový hrdiný tip, takže, takže, to se mi mega líbí. Tak jo, teď máme natypováno, jak říkám, na typovačka dole popisku, budeme rádi, když si zahrajete. Jinak moc krát díky našemu mediálnímu partnerovi esport.cz, za esport.saska.cz, za podporu našeho podcastu, občas si tam taky něco napíšeme, to web, který se zaměřuje na zpravodajství ze světa League of Legends, Counter-Strike a dalších velkých esportových titulů. A Můžete si tam přečíst ty nejzajímavější články, co jsem vypíchl u nás tady zase dole v popisku. Podpoříte tím náš podcast a i toho, kdo nás podporuje, takže určitě budeme strašně moc rádi. Můžete se tam podívat na los Playoff a názory i z jiných stran nejsou naše právě na to, jakým způsobem se budou utkávat ty týmy ve čtvrtfinále a budou tam nějaký ty příběhy načrtnutý. Takže na to se můžete těšit, můžete si to přečíst. No a teď pojďme na další téma, který bude asi jen takový rychlejší, uh, to bude Hit Point Winter, protože ve Winteru tak my za sebou už máme začátek playoff, máme za sebou už i čtvrtfinále a co tenhle podcast víde budou odehraný semifinále, takže vy si pak můžete jenom tak otestovat, jestli jsme měli pravdu s klukama nebo ne, v my si tady dáme zase ty typy. ale byl jasný, jediný tým, který ztratil hru, tak byla Esubal, tam měla obrovskou zábavu proti Ikiseku, ta tam prohrála mm -hmm. úplnej úplně šílený mošpit, kdy Ikisek vyhráli s Fiddlestixem a taky to nebyl jako nějaký přest, oni pikovali fakt jako velmi zábavný piky a celkově ten jejich playstyle byl strašně uvolněný. A jinak 3-0 od všech favoritů, tam není asi co k tomu říct. Já vám potom dám slovo, jestli k tomu chcete něco to říct, že jsme to komentovali, a já myslím, že tam to není nějak moc zajímavý. No a semifinál nás čekají Sinners Esuba a entropik. Entropic, takže nelosovaný je to tak, jak to vlastně známe i obecně. Tady je ta klasická česká top 4, takže na ty semíčka já se mega těším. Ale co ty finále? protože tam, tam za mě jako se nestalo vůbec nic, co by mě jakoli mělo překvapit nebo zvednout ze židla. Ale vůbec nic. No, já hmm. asi ne, no. A Uh, vlastně i v rámci těch změn, které některé týmy podnikly, hlavně třeba že kryptovat, tak uh, jsem se dál jak to bude vypadat potom na jaře. Nebo i Inside Games právě těch změn, které nepodnikly, věří tomu projektu, ale tam jako dostali fakt zesměšněno proti DNA a individuálně. Byly výrazně horší, takže jak vlastně Inside Games se budou rozhodovat, protože jsme že říkali, jak se zlepšili kluci, jak se nám líbí ta práce s tímhle týmem, ale tohle asi nebude reálně, ty, které půjde na tu čtyřku, tak to samozřejmě jsou zase takový myšlenkový pochody potom na jaro, spíš než na teď, ale vlastně ta stará garda je úplně stejná. Mm -hmm. no, já, jsou, já jsem, že Anží, že jo. my jsme je sledovali hrát proti víc uh, sebe rovným týmům papírově, Nakonec se nám ukázalo silnější v těch promotions, takže tam uh, ty očekávání jsme si určitý aspoň vybudovali, ale pořád ta top čtyřka neskamala. Já jsem vám měla trochu zábavu v té BO5, se to si myslím, že šlo znát některé ty hry, tak proto tam přišlo uh, trochu klopitnutí. Oni se těším na Senners, uh, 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 kterým vlastně dorazil uh, nový uh, coach. Uh, nebo takhle asistent, který pracuje individuálně s hráči, co říká stroden na rozhovoru, takže to je možná to, co by mohlo nakopnout Sanders, aby konečně byli tím týmem, který prorazí znovu na ten vrcholek. A jinak vlastně asi žádný překvapení v rámci těch BOP, tak dostali jsme to, co jsme očekávali. Ochutnávka, že jo, toho, jak vypadají Entropy, kteří vlastně jako jediný tým z této čtyřky obměnili sestavu. Tam no, to bylo trochu donucený, protože oni samozřejmě pustili Arena. Mm. S Ramesem s, s ním nechtěl hrát, nebo Rameses, se chtěl zbavit, ne, to zní hrozně. Prostě Rames si nechtěl v tom týmu co nejdřív, protože tam byly ty problémy s tím cestováním a s tím vízem, že jo, takže rovnou si takhle vlítl do té nové. Met Jungle Nalu Na Luna rozhovoru říkal, že Frigo má být jako taková obdoba kepse v rámci toho playstylu. A že když viděl jeho hry a ještě ani nevěděl, jak se jmenuje, tak jako čuměl, že je to nějaký bodec, který třeba by mohl jako vletět i do LEC, což jsou teda hodně velký slova, takže mm -hmm. to očekávání, jsou tam obrovský, já doufám, že jsem to teďka jako nějak nepřekroutil, ale uh, zhruba takhle to znělo, že na Nalu vkládá všechnu svou víru a říkal, že Frigo by měl v pohodě přehrát zka na midlane, že je prostě lepší než on, to jsou, to je hrozně spicy a to se mně líbí, tohle, tyhle statementy, to já žeru, protože nám to dává, že jo, další, takhle... Uh, Prostě vlastně, uh, plní nám to ten storytelling výborně. Jo, já to doplním dalším spicy statementem, protože já jsem měl rozhovor s a ten zase říkal, že mají uh, jenom, a teď to parafrázu, není to přesně, jak to říkal, ale říkal to prostě v tom smyslu, že mají jenom extrémně předvídatelného, nevýrazného midlanera, který hraje jenom tři čempiony, <laughs> nic jiného, ti šampiony budou jenom nonstop banu a že to bude nice. absolutně easy. Takže je tam nějaký beef očividně mezi Jackie a frigem, což mě teda mega baví osobně. <laughs> Uh, pojďme si to rovnou natypovat. Já to jsem Esuba Sinners a Entropic uh, DNE, tak dál Esuba Sinners 3-0 a DNI 3-1, že porazí Entropic. Myslím si, že Entropic flipnou tu jednu hru. Esuby věřím, že zapojí uh, tedy ten full try hard, protože to už jsou postupové hry do Gontletu, mimochodem. Protože do Gontletu postupují top 3 týmy od nás, mm -hmm. takže tohle mega důležitá bylo pětka, tady se půjde naplno, ty nechceš riskovat, že půjdeš do souboje o třetí místo, ať už proti DNI nebo Entropiku, to fakt nechceš hrát. To je extrémně důležitý zápas potom do a ty chceš do Řecka. Takže za mě je stoprocentní prakticky to, že tady SUBO pojede full try hard. Jestli vyhraje 3-0 nebo 3-1, to je otázka, já věřím spíš 3-0. A já jsem říkal ten druhý zápas. A druhý jsem dal DND že vyhrají 3-1. Že jsi říkal, že DND vyhrají? Jo, já jsem řekl, že Entropy teď... flipnou jednu hru s podcokem. Že jinak se nepodaří. Uh to ovládnu. Aha, takže ty nejsi Frigo Believer? Ne, Absolutně. ne, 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 já, já věřím té sou, celosezónní souře a té koncepční práci DNA. Já si myslím, že za tak krátkou dobu, tak Frigo a Pocok neuhrají tým, jako je DNI. Nebo chci k tomu věřit, protože to bude zase okay. špatná zpráva pro DNI, že jo, potom. Mm -hmm, jo, hm, jo. pravda, pravda. Ne, no, já souhlasím v, v, v sobě asi a podle jejich posledních sil taky defaultu na tu 3-0. Pro ně, proti a proti Sinners. A chtěl jsem být jako trošku drsný tím, že půjdu zase pro DNI, že začnu tady zase fanbojovat tenhle tým, ale ty jsi mě to trošku vzal, tak teď si nejsem jistý, jestli mám nebo nevám, ale vlastně mě to potom pěkně prodal, že bych měl v rámci toho, že Freigo a Pocok jsou tam krátkou dobu a že by to neznamenalo úplně tragédii pro entropy, takže jo, taky budu souhlasit s tebou ve, ve výhře na DNI. Řeknu tři dva, jenom ať se trošku liším. <laughs> <Okay>. <laughs> Jo, tak já Esuba uh, Sinners tam půjdu pro 3-1. Myslím si, že Esuba by pořád měla být tím týmem na základě těch zkušeností, na základě toho, že my víme, že Esuba prostě zvládá ty důležité duely a tady je ta motivace v rámci Aten. Úplně si nemyslím, že uvidíme Esubu, kterou jsme třeba měli na Svitavách, protože za mě to bylo jako fakt to kouzlo a bylo to hodně specifický, takže určitě si za mě jako Esuba nepřenese všechno tu excelence, co nám tam předvedla a nemyslím si, že třeba i budou tak insane v téhle BO5, jako to, co hráli ve Světavách na uh, tom finále uh, naší uh, nejvyšší domácí ligy, mm -hmm. ale pořád si myslím, že to tam bude jako přítomný z velké části a že se Seners... Uh, to mají hodně těžký, možná, jak říkám, s tím příchodem takhle té další podporné struktury v rámci toho coaching staff, tak třeba se budou mít tu motivaci větší, ale zase uh, se uh, říkalo, říkal, nebo strode říkal, že poladili tu komunikaci a tak, což šlo vidět, že bylo často problém, uh, byl často problém pro Syners, ale já nemůžu, i když si myslím, že jsem dnes jako dopad sympaticky, tak dokud mě si dnes neukážu, že dokážu vyhrát tu BO5 proti silnému soupeřovi, tak já jim prostě nemůžu věřit, že jo? to musí přijít, abych to mohl otočit a doufám, že to se dnes udělají zajímavý, ale prostě na základě toho, co jsem viděl a s čím můžu pracovat, tak musím znovu věřit pro osobu, takže 3-1. A Dieny Entropic, tak to je asi jasný, ne? Koho dám? Ne, tak jestli by někdy měli porazit Entropic, tak je to právě teď. Byla tam na match jungle dvojky. Myslím si, že to se týká toho Spicy midline matchupu uh, Jekisek versus Frigo, tak uh, já si souhlasím s tím, že Jekisek bude mít pravdu v tom, že Frigo, Frigo má hodně omezený, nebo specifický ten champion budeš tam grání, tomu tom solo, že Silas Jone, to byly ty jeho primární uh, dva piky, takže to nejspíš bude držený v permabanu. A Jiki má ten champion půl širší, takže na základě toho si myslím, že tam půjde na výhru na midline. Pro DNA, když Frego má, aspoň z toho, co jsem slyšel, očividně potenciál virus toho jako hráče, ale myslím si, že bude potřeba ještě nějaký čas a pocok ten uh, nevypadal vůbec špatně v té BO5, ale taky to nebylo stoprocentní a s tím, co třeba předvádí Savero a za mě pořád Savero může být jako ten uh, klidně, uh, i když zase v těch BO5 nám třeba mě tak ani uh, neoslnil, tak za mě to může být klidně ten nejlepší domácí jungler. Co tady máme? tak já prostě jdu Savero hlavně nad uh, Pocokem a to si myslím, že D&E urve tu sérii. Samozřejmě ta souhra, že, ta komunikace, ten se musí učit z velké části na novo, jak uh, takhle funguje ta týmová atmosféra, ta chemie uh, s, výměnem, s výměnou vlastně jádra týmu a DNA 3.1, říkám. Mm -hmm. OK, já s tím více souhlasím. A to bylo akorát složitěji popsané, to, co jsem řekl já, že jo? To. Uh, a já plus, plus, to ještě, ještě, ještě trošku jako s kořením Tomova fanbojovství. Takže yes. jako v tomhle, <laughs> tomhle to bylo za mě jako... Přesně to co jsem čekal, Tome. Uh, stejně odhadnutelný Dneska jako v Champion Pool. Jsi absolutně stejně čitelný. <laughs> <laughs> ne, tak to tady jako už jenom parafrázu čekíská, já se na to těším. Já jsem Friga ještě vlastně neviděl. Upřímně řeknu, že tu Entropic jsem neviděl a jenom jsem slyšel, co mě lidi říkali. A, uh, že to prostě nebyla taková zábavička, no, že, že to prostě bylo hotový. A je to škoda, že jsme tam nedostali nějaký větší překvapení. Ale to je prostě česká top 4, takže tam to bylo pro ty týmy asi těžší, než by původně čekali. No přátelé, my budeme končit pro dnešek. My budeme dělat ještě takový video, možná do toho kluky buď jako donutím, nebo si to udělám nějak sám s prací s Matýskem. Na bugy na světovém šampionátu. Chtěl bych to teď udělat takový video, kde to i pustíme, kde si o tom trošku popovídáme a nebude to jenom probraný, jako jak na to vždycky nadáváme. Takže to dneska přeskočíme, pokud jste čekali, že se budeme. Ježíš, jste si úvod. Úvod do závěru si teď dávám. Pokud jste, Dneska uh, čekali, že dáme ten book, který se třeba stal na konci té, jak už jsme o něm mluvili, uh, slušném u Sports, tak ne, dneska si ho nedáme, dáme si to někdy pořádně a zememe potom celý veloc možná i celou sezónu, nějaký zábavní věci. Díky moc, že nás sledujete, strašně moc si toho vážíme. Poprosíme vás opět o odběr, like, nějaký pěkný komentář. Samozřejmě taky bude fajn, kdyby vás cokoliv zajímalo nebo se k něčemu chtěli vyjádřit. Tak budeme strašně rádi, všechny ty komentáře čteme. Jenom teď ve Vintru jim nevěnujeme tolik pozornosti. Je to hlavně z toho důvodu, že, že ty, videa spíš musíme mít rychlejší, protože třeba teďka s Fildem za chvíličku frčíme na komentování toho Vintru. Toho času je teď málo, ale vy to chápete, vy jste skvělí, takže díky moc krát. A ještě dodám, že na YouTube kanálu Saska Esport, odkaz je dole v popisku, tak děláme speciály, desetiminutový videjka, kde probíráme nějaký další zajímavý témata ohledně League of Legends. Tentokrát to budou největší zklamání v historii světových šampionátů, takže na to se můžete podívat. Myslím si, že by vás to mohlo zajímat, i protože tam budeme mluvit třeba právě o Top Esports, třeba právě o Tienovi a tak dále. Tak doufám, že i to vás baví a že i tam je oceníte za to, že podporují náš podcast třeba nějakým odběrem, nějakým tím lajkem, budou za to určitě moc rádi. Mě Mějte se krásně a co se vám daří? Uvidíme se další čtvrtek u podcastu a pondělí u nějakého rozhovoru nebo nějakého zajímavého videa.